Účel prosperity. Zloděj ať již nekrade, ale ať raději pracuje a dělá vlastníma rukama něco dobrého, aby měl co dávat tomu, kdo má nedostatek. Efeským 4. kapitola 28. verš. Existují tři roviny toho, jak žít s materiálními věcmi. První, lze je krást, aby je člověk získal. Za druhé, lze pracovat s cílem získat je, nebo za třetí, lze pracovat, aby člověk získal, co by pak mohl dávat. Příliš mnoho křesťanů žije na druhé rovině. Opěvujeme práci oproti kradení a příživnictví a máme pocit, že pokud krádeže a příživnictví odmítáme a denně si poctivě vyděláváme prací, žijeme cnostně. Není to špatné. Pracovat je lepší než krást, nebo se přeživovat. Ale apoštol nás vyzývá ještě k něčemu jinému. Téměř všechny síly naší kultury nás pobízejí k životu na rovině číslo 2. Pracovat s cílem něco dostat. Bible nás však neúnavně posouvá na rovinu třetí. Pracovat s cílem získat, abychom mohli dávat. A Bůh je mocen rozhojnit při vás každý dar milosti, abyste měli vždycky ve všem úplný dostatek a měli hojnost pro každý dobrý skutek. 2. Korinským, 9. kapitola, verš 8. Proč nám Bůh žehná hojností? Proto, abychom měli dostatek na živobytí a zbytek pak použili na nejrůznější dobré skutky, které zmírní duchovní a hmotnou bídu, dočasné i věčné utrpení. Dostatek pro nás a hojnost pro ostatní. Otázka není, kolik člověk vydělává. Velký průmysl a velké platy jsou dnes běžnou skutečností a nejsou nutně špatné. Zlo spočívá v tom, když si necháme namluvit, že vysoký plat musí jít ruku v ruce s okázalým životním stylem. Bůh nás učinil jako potrubí své milosti. Nebezpečí se skrývá v představě, že toto potrubí musí být obloženo zlatem. Nemělo by být. Měď postačí. Měď dokáže přinášet druhým neuvěřitelné bohatství. A v samotném procesu dávání zakoušíme to největší požehnání. Skutky 20, 35. verš.